Znovu dvoječko. Mám jít do kanclu? Jo, do kanclu stojí, prosím tě. Tam. Dobre. Do piče, takže... No. Najprv preberieme to, čo sa stalo s tým vrtuľníkom. To mi prosím ťa hneď teraz povedz. Jo, jasný, jenom já jsem... Ináč díky moc, že si mi to povedal. Jo, jasný, úplně v pohodě. To si rád vážim. No a čo týka teba. Ty si vlastne záchranár a psychológov, teraz fakt, že som tu jediný. Mě to tak. Takže mám pre teba veľmi dobré miesto a budem radi, ak teda tým psychológom budeš ty. Juhu. Psychológ hlavný samozrejme, že ešte som stále ja, ale ak budeš tu stále, postupne, ak ti to vydrží, bude ťa to baviť, nemám problém ti hodiť toho hlavného psychológa, okej? OK, kámo, díky moc, fakt, vážím si toho. Pohodička, zatiaľ budeš mať ale toho klasického, budeš Jo, jednotka. Jasný. Takže momentálne si najvyššia hodnosť, čo sa týka zamestnancov, až na primátora, takže keď nebude primátor v meste, si to najvyšší a dávaš tu na zamestnancov takisto pozor. Takže ich môžeš aj trocha zdžubať, hej, si tu proste najvyšší, okej? Jasný, jasný. Nebo si sedně také společové, Ok, pak takže si ty přes... Takže psycholog 1, budu mít volačku. Áno. Ešte Ok, mi ja prosím, som- že tvoje meno povedz. Filip Pokorný, doufám. OK, tak vyhoď si kľúče, prosím ťa. OK. Povedz mi, keď ich budeš mať vyhodené. Mám je vyhozený. OK. Filip Pokorný. Čakaj, zamestnať. 201, že? Jo, jednotka. Mal by si to tam mať? Jo, mám to tady. Dobre. Čo sa týka fitu, ty si môžeš zmeniť asi aký chceš. Daj si taký pekný fit, ktorý ti bude pasovať ako psychológ, musíš byť pre tých ľudí taký pekný, chápeš, proste prirodzený. Čiže si nájdi v obchode niečo také rozumné a nedávaj si niečo také, aké my máme, napríklad ja. Daj si tak. Co to povýšení, co napsal na aplikaci, si můžu zeptat? To vidím, ale to těžký nás. Jo, dobře, já jsem tady to teď s psychologem už, tak jsem s ním měl to odložení, takže tak předu. Jo, musím si ukázat, já musím jít. Tak mi pak přijde. Jenom tuším žádný předpisy. Já si musím dělat tyhle sobě listy. My pak přijedeme. Rychle. No, protože tak já jsem nejvyšší teď. Já jsem vyšší než Hard Delta. Jediný, kdo je nebyl taky kamo. Když ještě kamo potřebuješ jednou. No, kamo nechtěl 27 třeba. Já jsem to ukázal tady pozici, to znamená, že jsem zastavil kariérní růst. Teďkom, já jsem si na aplikaci už psycholog, ale teď jsem psychologem, tak jsem psycholog. Co normální? A všechno. No víš to, navolím teď budu dělat. Dobře, kvůli tomu se dal to povýším tobě, že on ti odstraní na deltu. Je to tak. Ty jsi vlastně odběr dokonce. No, možná upozit. Tak je to bomba. Tak víš, tak oni, já nevím, jestli tak rádi. Je pro tebe prostě. Ten mají variaci než lososov. Dobrý den, aktuálně. To si hledal. Čo to dávam? Taky, to mám všechny vaše služby. Tak je tam. Na takovou školu ještě. Buď si tak potom psychológ vedľa sama. To máš psychológ vedľa sama. Když dělám to robočí. Chci ho dát na to odložení. Jo, pěkné. Já si dám 10 minut na 5 minut. To je na školu. A teď to ne. To nemůžeme dělat pošli. Hej, Terezo. Co ty tam štáš, bez toho? A co to 3 konec 10 taky. Ty nevypadám, tam psycholog. No tam Pojď se ty modelko. Jak rok? Ještě to vysvětlit musíš tak na. Ty vás nebude. Teď už tak na. Díky, hodně díky. Vlaštěnky. To je tvůj zrva. To neštěnky. Fajt. No tu setku. 127. Čem? Vole, těch dekoracích na to najde. Čau, Jana, hledelníky? Jo. Jo, můžeme se vidět. Mhm. To je kamera, já jsem nejvyšší, ale. Jsem prostě na ní. Jo, jsem na ní. Ne, kamo, to prostě nepůjde. Já to pečem. Ne, to prostě nejde vidět. Nevím, jestli nejsi vidět, to? Ty vole.
Training, 2 som tým, teda last 4 kolo. Potom ty. Vždycky na to poklad si zapomene. Říkám nějaký vlastní kokos. Mhm. Celkově, co mám? Říkám pravdu. Já mu počkej, není nápad, něco. Píná. Na stop nebude. No, ale to je Jílko 15. Závisí Karolín? X-Word. A co stejně? Já nevím, já tomu tebe nejsem. A co mu to bude naše model. Ukáž se naše ty modelka. Jo, to je v pohodě. Sorry. Málem jsem tě spoutal, vole. Ty... Já ti rovnou pak nazdílím outfit Delta, tak ho nebudu mazat. Dobrý, psycholog 1, jsem tady, už mám ho oblečení. Rovno mám právě prasičku, máte tu 2 typkov, ktorí chcú psychotest. Wow, Training, ty revo, to má pomalý. Chceš říct, že MS auto je rychlejší jak to je Jo. rychle. I sanitka je rychlejší, jak to auto. Jo, jede furt za náma do píče. A jde, tady ho vykropím. Má na buratě ani nepovědět. Odstřel. Ne,